Tak já vás vítám u dnešního dalšího jogového videa. Tohle video bude trošičku jiné, než možná ty, na který jste byli doteď zvyklí. Nebude se jednat o dlouhou flow, ale konečně je to video, který bylo už hrozně dlouho poptávaný. A je to video pro začátečníky, kde se pokusím vás a tak velmi jednoduše a základně seznámit s jogou a některými základními pozicemi. A věřím, že to spoustě z vás může pomoct, abyste se zaprvé nebáli začít cvičit ať už doma, a nebo na jogových lekcích. I například moje lekce jsou určené pro všechny úrovně, to znamená, že můžete přijít i jako úplný začátečník a můžete si určitě zacvičit se všemi ostatními. Na joze je krásné to, že se velmi často i ta asánová praxe, to cvičení jako takové, o tom si ještě povíme, tak že se cvičí vždycky v několika úrovních. To znamená, že vás lektor by měl vždy provést, nebo já se o to aspoň na svých lekcích taky snažím, provést cvikem tak, aby jsme si ukázali jeho základní verzi, kterou zvládne i úplný začátečník, a potom na základě vaší jogové praxe, na základě toho, jak stabilní a flexibilní v jednotlivých pozicích jste, tak můžete vlastně tu svoji asánu, ten váš, tu polohu vašeho těla prohloubit ještě o kousíček víc a vždycky máte nabídnutých několik variant. To je za mě hrozně důležitá věc o józe a právě proto ji mám tak ráda a proto věřím, že je vhodná úplně pro každého, protože nezáleží na tom, v jakém fyzickém stavu nebo i psychickém zrovna jste, v jakém jste rozpoložení. Vždycky si v józe můžete najít tu svoji vlastní úroveň. A je naprosto normální, že i třeba jeden den se můžete cítit úplně silní a flexibilní a máte dobrý balans a všechno je úplně v pořádku, máte takový ten vnitřní klid. A někdy naopak jeden, kdy se tak vůbec necítíte. A já to vidím i sama na sobě, že kolikrát jsou pozice, které jeden den udělám a druhý den prostě ne. To stejné je s dechovými cvičeními, to stejné je s meditacemi. Prostě ne každý den je stejný. A jsme ovlivňováni mnoha vnitřními i vnějšími faktory a je to naprosto v pořádku. A v tom je právě yoga taky krásná, že yoga není jenom fyzické cvičení, yoga určitě není flexibilní hamstring nebo to dát si nohu za hlavu, to není yoga. Ale yoga je vlastně takový komplexní životní styl, je to taková praxe, kterou vymysleli ty staří jogíni proto, aby jejich tělo bylo dostatečně zdatné k tomu, aby mohli hodiny nehnutě sedět v meditaci a meditovat, harmonizovat svůj život a být tak šťastnější. Takže to je takový jako ultimátní cíl té jogy, aby jsme se naučili vnímat sami sebe, byli jsme se sebou spokojenější a šťastnější, aby jsme se cítili dobře sami v sobě a aby jsme cítili i to propojení a tu jednotu se světem kolem nás. K tomu je důležitá další věc, že jak už jsem říkala, a jogová praxe není jenom o cvičení, o těch asánách, jak se tomu říká, asány jsou jednotlivé jogové pozice, takže když budete dělat takového toho psa s hlavou dolů, kterého se dneska naučíme, tak to je jedna z asán. Když si budete chtít udělat tanečníka, když se natáhnete jednu ruku dopředu, druhou nohu si chytíte až úplně za hlavu, je to taky asána. Ale i když jenom takhle sedíme, tak tohle je taky jedna z asán. Prostě jedna z pozic těla, které v józe jsou. Ale yoga není jenom o tom cvičení jako takovém, ale je právě i o meditaci, je o různých očistných technikách, je o technikách myšlení, je o technikách dechu. A řekla bych, že právě klíčování dechu, správný dech a vnímání vlastního těla jsou jedny ze základních věcí, které dělají jogu jogou, kde se vlastně cvičení i těch jogových asán liší od jiných sportů. Protože yoga je opravdu hodně zaměřena na to, co se děje uvnitř vás. Máte své tělo poslouchat, učit si ho vnímat a na základě toho cvičit. Právě proto je yoga vhodná pro všechny od úplných začátečníků i pro ty pokročilejší studenty, protože
nás učí vracet se zpátky do sebe, učí nás harmonizovat naše tělo, takže rozhýbávat ty části, které jsou ztuhlé, posilovat ty části, které máme moc povolené a nějakým způsobem pracovat s hojením některých našich zranění například a podobně. Proto je v józe velmi důležité, abyste vždy poslouchali to, jak váš lektor, ten, kdo vás učí, jak vám klíčuje váš dech. To znamená, já i během všech lekcí vždycky říkám u různých pohybů třeba nádech, vzpašte, výdech, hluboký předklon. A snažte se naslouchat tady tomu vedení a opravdu dýchat tak, jak vám váš lektor říká. Není to jen tak nahodile, ale má to svůj význam. Většinou, co je dobré vědět, nemusíte se na to soustředit, to máte svého lektora, ten vás povede. Tohle jsou všechno jenom takové zajímavé informace pro vás, nebo kdybyste si chtěli zkusit cvičit sami doma, tak většinou nádech utváří nějaký prostor uvnitř vašeho těla. Takže když se nádech spašte, tak úplně cítíte, jak se vám otevírá celý ten prostor ve vašem těle. A výdech, hluboký předklon. A zase výdech stlačuje, zpevňuje vaše tělo a stabilizuje ho. A taky výdech způsobuje nějaké uvolnění. To znamená, většinou, když chceme protáhnout a jakoby dostat se hlouběji do nějaké pozice, tak u toho vydechujeme, aby se to naše tělo zpevnilo, tudíž jsme ho chránili, chránili jsme ty klouby, aby se vám nic v těle nestalo. A zároveň jste se krásně třeba u rotací. Tak když máme, dejme tomu, pozici židle, taky se ji dneska naučíme, tak pozice židle bude vypadat nějak takhle. Normálně v ní dýcháte, s výdechem stáhnete dlaně před hrudník, tím se vám krásně zpevní celé tělo dovnitř, stabilizuje, získáte tu sílu a nějaké uvolnění. S nádechem se vytáhnete za temenem hlavy, uděláte ten prostor vaší páteři, aby se krásně ty obratle dostaly od sebe, aby se vám srovnala celá záda. A s výdechem rotujte a twistujte váš levý loket za pravé koleno. A s výdechem, jak už jsme si řekli, přichází zpevnění toho těla, aby když rotujete vaši páteř, abyste si tam někde nic neskřípli, aby a jste si prostě, já nevím, nevyhodili nějaký obratel, to zase úplně přeháním, ale ten princip je takový a zároveň, abyste se hezky uvolnili a povolili do té pozice. Stejně tak to je třeba u placky, vždycky s nádechem, když byste dělali placku, tak já teď nejsem protažená, takže ani já ji nebudu dělat úplně dolů, ale jen tak, abych vám to naznačila, tak s nádechem se vždycky vytahujete za temenem hlavy, a s výdechem jdete níž. S nádechem se znovu vytáhnete a s výdechem půjdete ještě níž. A takhle to funguje až dál třeba do úplné placky, když jste někdo pokročilejší. To je velmi důležitá věc ohledně dechu. Další důležitá věc, která se týká vašeho dechu v józe, je to, že v józe v naprosté většině, pokud neděláme nějaká speciální dechová cvičení, tak se snažíme dýchat nosem. Úplně ideálně se dělá u J-dech, ale to už je trošku pokročilejší, to zase můžeme probrat příště. Ale během celé jogové lekce se snažte dýchat pouze vaším nosem. Klidně dýchejte hodně nahlas. U J-dech je o tom, že si představíte, kdybyste dýchali třeba, když dýcháte na zrcátko, že si dáte takhle zrcátko před sebe a chcete ho zamřít. Tak v podstatě tohle děláte, ale se zavřenou pusou. To znamená, že se vám stahuje krk uvnitř, dělá se vám taková menší trubička a vy jako ji naplňujete celou tím dechem, ale to si opravdu probereme příště. Důležité je dýchat vždycky nosem. Jinak obecně platí, že někdy na začátku a na konci lekce, protože co dělám ráda já i spoustu dalších lektorů, že začátek a konec lekce jsou určené. Začátek hlavně pro vrácení pozornosti právě dovnitř do těla, to znamená, dělají se dechová cvičení, nějaké
lehké protahování, možná taková kratší třeba i meditace, abyste vlastně navnímali zpátky svoje tělo a vrátili tu pozornost toho vnějšku zpátky do toho, co se děje uvnitř vás. A během začátku lekce nebo i konce lekce se občas dělá to, že se například zhluboka nadechuje nosem a vydechuje se ústy, protože to je takové jako očistné a uvolňující dýchání. Takže základní pravidla jogy je vždycky vnímat sám sebe, nechodit přes bolest. Samozřejmě, že když se chceme v něčem zlepšovat, vždycky vystupujeme z komfortní zóny, můžeme cítit lehký tah, lehonkou bolest, to je v pořádku, ale nikdy by to nemělo být nic extrémního. Dýchejte a jenom se hezky uvolněte, snažte se vnímat sami sebe a být v tom daném momentu. Kdykoliv by na vás, ať už lekce ve studiu, nebo i třeba jenom lekce doma s videem byla moc, jsou dvě základní polohy, v kterých můžete vždycky odpočívat, do kterých se můžete kdykoliv během lekce vrátit. První je pozice dítěte, která je buď to máte kolena a nohy u sebe takhle jako já, anebo druhá varianta, tu mám já například radši, je, že si dáte kolena lehce od sebe, položíte se mezi vaše stehna nebo na vaše stehna a natáhnete si paži před sebe, dáte si čelo do podložky a jenom dýcháte a odpočíváte. Můžete si dát i paže podél vašeho těla. A odpočívat, dokud se nevrátíte zpátky do vaší flow. Druhá možnost je pozice střechy. Pozice střechy vypadá tak, že když se na všech čtyřech zatlačíte celé vaše dlaně do podložky. To je základ všech pozic, kde stojíte s dlaněmi na podložce, je, že vám ukazováčky směřují dopředu, zatlačíte tady tu hranu u ukazováčku, u maličku a obě dvě hrany u vašeho zápěstí, všechny čtyři body zatlačte do podložky. Nikdy by se vám neměla odlepovat ruka, odlepovat ukazováček a podobně. Všechny čtyři body tlačíme do podložky. Odtlačíte se od nich, zapřete si špičky na vašich nohou do podložky a zvednete vaši pánev směrem ke stropu do pozice střechy. Pozice střechy je důležitá zejména kvůli prodloužení vaší páteře. To znamená, že pokud nemáte flexibilní hamstringy na to, abyste propnuli vaše nohy a zároveň drželi rovná záda, vůbec nevadí, pokud si pokrčíte kolena. Základem je vždycky tlačit všechny čtyři body vašich dlaní do podložky, tlačit i ukazováčky na vašich dlaních do podložky, na vašich rukou do podložky. Protahovat celé vaše paže, odtlačovat lopatky od sebe, to znamená provádíte takovou jako kdyby externí rotaci, když si představíte, kdybyste si chtěli, aby se vaše podpaží na sebe vzájemně podívaly, takže lehce jakoby vyrotujete vaše podpaží směrem proti sobě, tím se vám roztáhnou lopatky, odtlačte ramena od uší, hlava je v prodloužení páteře, takže se dívá zhruba tak na vaše kolena. Vaši pánev vystrčíte, kostrčí směrem ke stropu a odtlačujete se od vašich dlaní. Pokud vám to vaše flexibilita dovolí, začnete pomaličku přitlačovat paty směrem do podložky. Zatlačíte žebra dovnitř a to je pozice střechy. Takže to je vlastně druhá pozice, v které můžete odpočívat. Jsou základní pozice, které se většinou, pokud cvičíte například vinyasa jogu, kterou dělám i já, tak jsou určité pozice, které jsou takové jako základní a velmi často se opakují právě. A třeba pozdrav slunce například, ten je v józe velmi častý. Pozdrav slunce se skládá právě ze základních pozic, které mají rozproudit, prohřát a lehce protáhnout vaše tělo, připravit ho na další asánovou jogovou praxi.
Pozdravu slunce je několik, základní dva jsou třeba pozdrav slunce A, který vypadá tak, že jste právě v té střeše bez hlavou dolů. S nádechem se podíváte mezi vaše dlaně. S výdechem překročíte pravým chodidlem mezi vaše dlaně. Překročíte i levým chodidlem mezi dlaně. Nádech, pohled před sebe. Pokud máte dostatečnou flexibilitu, můžete klidně mít opřené prsty o podložku a jenom si protáhnete vaše záda do prodloužení páteře i vaše hlava. Pokud vám to vaše flexibilita ještě nedovolí, můžete si klidně položit vaše dlaně na holeně a vytáhnout se pouze za vaší hlavou v takovémhle polovičním předklonu. Výdech, hluboký předklon. Zase hluboký předklon může být tak, že máte napnuté i vaše kolena nebo jenom v takovém jako malinkatém pokrčení, abyste si, pokud máte hypermobilitu kloubu, tak abyste si neškodili, nepropínali ta kolena moc dozadu, můžete je mít malinko pokrčena. A přitahujete se k vašim stehnům, anebo si pokrčíte lehce kolena a přitisknete vaše břicho a žebra a váš hrudník na kolena. To je úplně ideální pozice, kdy máte zase vaši páteř celou v prodloužení za vaší hlavou a jenom s výdechem se přitahujete blíž k vašim nohám a snažíte se propnout vaše kolena, protáhnout vaše hamstringy. S nádechem se postavíte a vzpažíte. Pozice tadásána, neboli tady ten rovný postoj, je, zdálo by se, že to je velmi jednoduché, že prostě stojíte. Ale uvidíte, že čím víc budete jogu praktikovat a víc praktikovat asánové pozice, uvědomíte si, že i úplně minimální pohyby mají obrovskou moc a jsou velmi důležité a je důležité provádět je správně. Postavte se spíš váhou na vaše paty, zvedněte všechny prsty směrem ke stropu, roztáhněte všech 10 prstů na nohou od sebe. Od malíčku až po palce položte všechny vaše prsty do podložky. Zatlačte znovu všechny 4 hrany vašich chodidel do podložky, to znamená u malíku, u palce a z obou stran vašich pat. Zatlačte je do podložky, dlaně směřují směrem dopředu a klidně si jenom zavřete oči a vnímejte, co tady to tlačení do těch všech 4 bodů vašich chodidel dělá s vaším postavením. Že opravdu vždycky ten základ, ať už vašich dlaní nebo chodidel, je velmi, velmi důležitý. Určitě ucítíte, jak se vám aktivuje vaše klenba chodidel, jak se vám aktivují celá stehna, jak jste si lehce podsadili pánev, jak vám zajeli i žebra dovnitř. Vaše paže, když je otočíte dlaněmi dopředu, vám krásně srovnají lopatky, vaše ramena. Hlava je v prodloužení páteře. A už jenom tenhle postoj má obrovský benefit pro vaše tělo. S nádechem spažte a výdech, znovu hluboký předklon. Nádech, pohled před sebe a s výdechem překročte chodidly do plenku. Plenk je další z pozic pozdravu slunce. Můžete být v úplném plenku nebo si klidně položit kolena do podložky. Princip zůstává stejný. Vaše prsty by měly být přímo pod vašima patama na nohou. Vaše vnitřní stehna tlačte proti sobě, zatáhněte žebra dovnitř, všechny 4 hrany vašich dlaní do podložky, odtlačujte se, přitahujte zároveň, jak kdybyste se snažili tahnout vaše dlaně proti vašim nohám. Vytahujte, vytlačujte oblast mezi vašimi lopatkama směrem ke stropu a zároveň prodlužujte vaši páteř za hlavou a otevírejte tak hrudník. To je pozice plenku, po které následuje pozice chaturangi, nebo takový pohyb. Je to vlastně
úplná chaturanga, klidně se podívejte, můžete nebo nemusíte už zkoušet se mnou, je tak, že pokrčíte vaše lokty, vaše ramena by měla stále zůstávat výš, než jsou vaše lokty. Můžete dělat úplnou chaturangu, nebo pokud začínáte, je naprosto normální, že třeba ještě nemáte takovou sílu v rukou, takže si klidně můžete položit kolena do podložky, to znamená z plenku si položit kolena do podložky, stále se odtlačovat od dlaní a udělat jenom takový jako pomalý pohyb dolů. Následuje buď to kobra, anebo pes hlavou nahoru. Kobra je ta jednodušší varianta, kdy vy ležíte na vašem břiše a jenom se lehce takhle odtlačíte od vašich dlaní, vytvoříte záklon ve vašich zádech, stále se vytahujete za temenem hlavy a až potom se zakláníte. Cítíte určitě, jak pracují vaše zádové svaly. Pokud chcete pokročilejší variantu, je jí pes hlavou nahoru, který vypadá zhruba takhle. Základní chyba je, co dělá spousta lidí, že tam už nemůžou a takhle visí. To je samozřejmě chyba, ničíte si vaše bedra, lokty, zápěstí, vaše ramena, prostě všechno je úplně špatně. Takže pokud už nemáte sílu, radši přijděte do kobry. Pokud sílu máte, odtlačujte se aktivně od vašich dlaní, postavení paží a ramen je stejné jako v plenku. Tlačte nárty do podložky, přitahujte si znovu vaše dlaně jakoby proti vašim nohám a zatlačte oblast hruba 5 cm pod pupíkem, zatáhněte dovnitř vaše žebra dovnitř. A výdech pes hlavou dolů. A už to znáte. Zatlačte všechny čtyři hrany vašich dlaní do podložky. Odtlačujte ramena od uší. Lopatky roztáhněte od sebe. Kostruč směrem ke stropu. A tlačte vaše paty směrem do podložky. Nádech, pohled před sebe. Překročte mezi vaše dlaně. Nádech, poloviční předklon, výdech, hluboký předklon, nádech, spažte, výdech, hluboký předklon, nádech, pohled před sebe, výdech, dlaně do podložky, překročte, nádech, plank, výdech, chaturanga, nádech, buď to kobra, nebo pes hlavou nahoru a výdech pes hlavou dolů. Tak já vám moc gratuluju, protože jste právě zvládli určitě, věřím, že krásně a poctivě. A pozdrav slunci. A takže první úplně základní jogovou flow, která se opakuje opravdu snad v každé vinyasa lekci máte za sebou. Takže gratuluji a pojďme se ještě podívat na druhou nejčastější variantu, kterou je pozdrav slunci B. Začneme zase v sobě s hlavou dolů. Opět s nádechem se podívejte mezi vaše dlaně. Často se říká překročte nebo přeskočte mezi vaše dlaně. Vám jako začátečníkům doporučuji vždy překračovat. Překročte mezi vaše dlaně. Nádech, poloviční předklon. Výdech, hluboký předklon. Nádech. Postavte se. S nádechem pokrčte vaše koleno, zvedněte vaše paže nahoru. Židle. Židle vypadá tak, že vytlačíte vaše paty do podložky, můžete si lehce odlehčit vaše špičky. Tlačíte vaše vnitřní stehna proti sobě, ať už máte rozestup na vlastně šířku vašich boků, anebo ať už máte úzkou židli, kdy máte chodidla u sebe, obojí je správně, záleží, co zrovna budete v dané lekci dělat. Zase hlava se drží v prodloužení páteře a stejně tak vaše kostrč směřuje lehce jakoby dolů. Nevystrkujeme takhle zadek, ale snažíme se prodlužovat celou páteř. Váha na patách, když se kouknete na vaše konečky prstů přes kolena, měli byste vidět úplně jenom malinkaté kousky,
vašich konečků prstů. Zatáhněte žebra dovnitř. Můžete jít ještě níž. A to je židle. Nádech nahoru. Výdech, hluboký předklon. Nádech, pohled před sebe. S výdechem zase se říká překročte nebo přeskočte do chaturangi. To znamená, rozdíl je, že začátečník by měl vždy překračovat do plenku, který jsme se učili. Protože kdybyste přeskočili, co se velmi často děje, že začátečník přeskočí a udělá toto. To znamená, že zase ramena trpí, zápěstí trpí, vaše bedra trpí. Není to dobře. Když se přeskakuje, vždycky se přeskakuje rovnou do chaturangi. Ale vy jako začátečníci v klidu překročte do vašeho plenku. Chaturanga, kobra nebo pes hlavou nahoru. A výdech, pes hlavou dolů. Zvedněte pravou nohu ke stropu. S výdechem překročte pravé chodidlo mezi vaše dlaně. Vytočte vaši patu do podložky a s nádechem spašte. Tlačte vaše vnější stehno koby dozadu. Snažte se srovnat a zavřít vaše boky. Dívejte se před sebe. Výdech dlaně do podložky. Překročte zpátky do plenku. Výdech chaturanga. Nádech pes hlavou nahoru. Výdech, pes hlavou dolů. Zvedněte vaši levou nohu ke stropu. S výdechem překročte mezi vaše dlaně. Položte vaši patu do podložky. Zavřete vaši pánev. A s nádechem spašte. To je pozice bojovníka jedna. Výdech, dlaně do podložky. Nádech. Výdech, nádech a výdech. A odpočívejte v psovi s hlavou dolů s rovnými zády, takže klidně pokrčená kolena. Vidíte, že pozdrav slunci je opravdu náročná flow, je náročná i pro mě. Vidíte, že jsem zadýchaná z toho, jak jsem vám to ukazovala. Takže opravdu to precizní provedení je strašně důležité a je důležité v józe vnímat sami sebe. Naopak jako není vůbec nic trapného nebo špatného na tom, když se vnímáte. Naopak já jsem velmi vlastně pyšná na své studenty, když vidím, že jsou v józe natolik zdatní a natolik pokročilí, že dokážou vnímat svoje vlastní tělo a dokážou objektivně uznat, kdy už je to na ně moc a kdy je mnohem lepší udělat jednodušší provedení daného cviku a udělat ho opravdu precizně a s plným vědomím, přesně tak, jak se má provádět, než se snažit udělat nějakou extrémní, jakoby tu správnou polohu toho jednotlivého cviku nebo tu podobu. A neposlouchají sami sebe a můžou si například ublížit nebo si vybudovat nějaké špatné návyky. Není nic horšího na tom, než když opakovaně cvičíte i třeba jenom trochu špatně některý cvik. Samozřejmě má to obrovský efekt na vaše tělo, navíc si to zapamatujete a potom se to mnohem už odnaučuje. Takže naopak je velmi vlastně pokročilá a statečná věc respektovat vlastní tělo a cvičit tak, jak vy to teď v tento moment potřebujete. A přesně jak jsem říkala, jsou dny, kdy se i já sama po x letech jogové praxe vlastně na to necítím a například jenom u hlubokého předklonu. Tak. Někdy prostě dělám hluboký předklon, že mám rovná záda a mám je skoro až prostě na nohou a můžu se předklánit klidně takhle s nataženýma nohama. A někdy cítím, že prostě to pro mě není a že si musím pokrčit nohy mnohem víc. A radši budu dělat hluboký předklon s pokrčenými koleny, kde bych mohla teoreticky vypadat jako, že nejsem tak pokročila, ale při tomto provedení je aspoň 100% a má ten 100% benefit a neuškodím si tím. Takže k tomu vyzývám i vás. A to je vlastně
za mě za dnešek asi všechno. Probrali jsme si nějaký základ o tom, co to vlastně yoga je, jaké jednotlivé důležité části má, že yoga není jenom fyzické cvičení, že yoga určitě není to dát si nohu za hlavu nebo udělat prostě nějaký extrémní cvik, že yoga je mnohem, mnohem víc. A důležité je vědět, že vlastně každý jsme taky jiný a každý jsme dobrý v něčem trošku jiném. A yoga tím, jak je komplexní, tak to, že nemáte flexibilní hamstringy například, neznamená, že nemůžete být dobrý jogín. Samozřejmě časem se to bude zlepšovat, ty hamstringy se budou protahovat, ale naopak třeba můžete být oproti jiným mnohem lepší v meditování nebo v dechových cvičeních, v koncentraci třeba mít i lepší balanc. A hlavně nezáleží na tom, co umí kdo jiný, ale yoga je váš vnitřní proces, váš životní styl a je o harmonizaci vašeho života. Takže pozorujte sami sebe teď v tento moment, možná pozorujte svůj pokrok oproti sami sobě, ale rozhodně se neporovnávejte s ostatními. Na této lekci jsme se naučili taky některé základní jogové pozice, naučili jsme se tadásánu, ten stoj, který jsme si trénovali, jak má být postavení dlaní a postavení chodidel ve všech polohách v józe. Naučili jsme se plank, psa s hlavou dolů, psa s hlavou nahoru, chaturangu, židli. Naučili jsme se spoustu důležitých cviků, i třeba bojovníka číslo 1, který už je náročnější. A já věřím, že vy jste teď naprosto připravení k tomu, abyste si pustili buď to další video pro začátečníky, anebo začali pomalinku a postupně s respektem k vlastnímu tělu trénovat některé jogové flow, ať už na mém Instagramu, nebo na mém YouTubeovém kanálu, anebo s kýmkoliv jiným, nebo na některých živých lekcích. Tak já vám moc krát děkuji za pozornost a zároveň budu velmi, velmi ráda, opravdu mi to hrozně pomáhá, pokud mi dáte vědět, ať už tady do komentářů nebo právě na Instagramu Bára Sedláková, co byste chtěli ve videu slyšet nebo vidět příště, co vás zaujalo, co by možná mohlo být jinak. A budu moc ráda, pokud se vám toto video líbí, když ho budete dál sdílet, když budete sledovat tenhle profil. Moc mi to pomůže a budu se moc těšit na nějakou další tvorbu a na další čas, který strávíme takhle spolu. Namaste.